Sníte o chatě přímo u vody? Nyní se váš sen může stát skutečností. Jmenuji se Markéta Jenčíková, jsem realitní makléřka a představuji vám tuto krásku v Újezdě u Albrechtic nad Vltavou. K chatě se pohodlně dostanete po zpevněné cestě. Celopodsklapená chata je o dispozici 3+KK. Přijďte se podívat. Je tady opravdu krásně.